Můžu mít jenom dotaz, jak se ty kluby, hlavně Slavia se Spartou, brali ohled na tu KHL, nebo jakoby celkově k tomu losu, protože už jsme se tady několikrát na těch tiskovkách bavili, že by to mohlo teoreticky narušit trochu ten program. Já samozřejmě teďka, jako jestli to naruší jejich program, to sami neví, neví ještě asi ani kluby, protože se ještě neví, kde KHL bude hrát. Takže kluby nám poslali na základě dotazu tyto čísla, které by si rádi zvolili, postavili si to na nějakém derby, který chtěli mít, a od toho se to celé odvinulo, aniž by do toho samozřejmě zapojovali názor, jestli se KHL bude hrát tam, nebo v té hale. Prostě momentálně je to dáno tak, že Slavia Sparta, myslím derby, devátý kolo, od toho se to odvíjelo. Takže na domácím hřišti Slávy. A to vždycky se může stát, že